špičku, tyjo, tak dopadá. Tak dobrý. Pojď sem, Davide. Pojď! Davi, dobře, ale naběhni si tam sám, přečti to sám. Nevadí, nevadí, dobrý to bylo. Seběhne si. Davide, reaguj na to. Pak si zaťunťu, reaguj na to. Důsledně, buď prostě kousni se a děj to důsledně. O to nejde, vůbec se z té střely neměl dostat. Chce nech vystřídat, Davide, když nemůžeš. U to hraje na 100%, nebo chce nech vystřídat.